Dneska hraju s Fandou Roblox Brookhaven a dneska natáčíme, že špehujeme lidi a teď jsme schovali v jednom to. No a dneska špehujeme lidi a dneska jsme jednou v domě. Tady je Fanda. Tady. Jo, vidíte ho, jo. To je dobře. Ale počkej. A my jsme v fake Matýskovo domě. Nevím proč. A to se vám vymyslel, že půjdeme do Matýskovo domu. No a k tomu rohu, k tomu jdi. Ne, k tomu ne, tam jsem já. Ne, jdu tamto. A jo. Ne. Já jdu vidět. Nebo Fanda. Máme roko. Proč si zakrytí? No a lehni si. Já jdu za tebou. A já se lehnu a nejdu vidět. A jsme jako umyvadlo. Počkej, kde je fake Matýsek? Půjdem za fake Matýskem. On tu je, Matýsek. Jo, jdi rychle, ale aby tě neviděl, on šel na zahradu, na bazén. Hej, budeme ho špehovat. Ne, on byl na tom. On byl na střeše, já jsem ho hned viděla, byl na čem byl. To dáme do sebe. On to je vrtulník. On přišel. Schovej se. Dobrý. Jde ti vidět noha. No dobrý, už nejdeš vidět. No teď trošku, jo. Schovej se do vany. Nebo do záchodu se schovej. Pojď se schovat, no. Počkej, já se zvednu. Tak ty schovej. No tak jdi do toho umyvadla. Co? Kde jsi? No a lehni si. Ale vidíš ten vrtulník? Počkej, já jdu za ním, schválně. Tu není. Není tu. Co? Jak? Počkej, já jdu za tebou. Kde jsi? Ne! Tady je Matýsek. Já jdu pryč. Ne. A kde seš? Tak to jsi měl říct dřív. Počkej, až půjde pryč.
znám takový trik. Že vylezu na to, pak vylezu na střechu. Počkat. Ne. Nepadej. Nepadej, nepadej, nepadej. Napadej. Nepadej. Tak to bylo těsný, lidi. Už tu jsem. Fando, a kde seš ty? Ne, schoví se, dobrý, jsem schovaný. Ono je 1:00 ráno. No nic, lidi. Ne, já jdu vidět. Tak. Jo, ty jsi taky v tom umyvadla. Jo. Já jdu vidět. Se zvednu. Já jsem se... Hej, Niky, mám jít schválně za Matýskem. Jo, tak jdi, ale já nevím, kdo. Já taky tam. Jde. Hilven. Hej, ale počkej, jdeme se někam jinam schovat teď. Ale Že vám může jít tak... Počkej. Já si jdu podívat do Teď jsem našel jeden hack. No. Já se můžu vlastně schovat do lednice, takže to nejde. Já jsem takhle schovaný jsem, takže můžu vidět, kam šel. No, teď to může být. To můžu zase. Počkej, hej, on není doma, teď budem do nějakého jiného domu. Co? Tak jo, ale rychle. Teď. Já můžu jít. Já jsem... Hej, já chci jít na zábavní park. No tak tam jdeme, ale za chvíli až. Na konci. No, tak lidi, tak jdeme na park a pak budeme si zase špehovat. Když budeme sbírat tyhle ty coiny. Aha, ty už jsi tam? Jo. A. Hej, tady je další dům. Jo, tak tam je ten, jak se jmenuje, Hej, prezident. Niky, jdem závodit. Kam zahodit? Jo, zavodit! Já jsem slyšel zahodit. Prý zahodit. A kde jsou? Já neumím jezdit. Kaufland tu je! Kaufland? Jo, ale to je jedno. Kaufland. Kde jsou ty závody? V tom parku. Aha. Jo, já jdu. Už to vidíš? No, počkej. Tady. Ne, počkej. No, zatím. Běž tam. A Jo, tady. Dobrý, já jdu do hočičích záchodech. Tam chodí. To, víš co? Tak jo, já už jedu. Počkej, kde jsi ty? Kde? Jo, tady. Zvěč se. Ty mě pak nevidíš? Jo. Hej, jak mám jezdit? No, máš do toho sedí. No. Jo, takhle. A tak počkej. 3, 2, 1, teď! Mně to nejde. Ukáž. Jsi si jiný. No, tady. Tohle dej. Já jedu. I don't care. You don't like me. Okay, so bye. Já jsem se vyboural. Oh
Jo, tak tohle je pěkný. Hej, Já si spawnu... já jdu jako žralej. Já si spawnu vlastní motokáru. Jo, tak tak spawně. Já už jsem na konci. Tak lidičky, tohle už je všechno a čau.